Ivan. A Sebík. Sebastian. Prostě Bastík. Sebastiánek. Je to stagenutý? Je to legit, nebo je to stagenutý? Co když je tadyhle Bastík, Sebastík, Ivanův bro? Co když jsou spolu jenom domluvení? Já vám řeknu, proč si to myslím. Toto je Sebastiánův Instagram. 28 tisíc odběratelů. Dvě fotky před návštěvou Ivana v podcastu. Já si myslím, že to je celý připravený, stagenutý, nachystaný a tohle to mě v tom úplně utvrdilo. Šlep. Ne! Co vole? Dvě tyčky, kámo, v životě jsem to nedal. Sám vole, s***a! Zdarec, přátel. Mimochodem, jako Sebastián, 17-letý kluk, co cením, a tak se budete divit, ale já to víceméně cením i u chábra. Ani jeden z těch mladých kluků není vykrmenej prasík. Je to hubená tyčka, což je podle mě absolutně OK na ten věk. A to je OK. Jo? Za mě cajk. Mimochodem to, co tady napsal Igor Stager, je totálně z cesty a prosím, znovu už to nepíš, OK? Tady tyhle ty soudy si nech na streamy, na kterých to bude někoho zajímat. Ale cením tu štíhlost. Protože být vykrmenej, to zvládne kde kdo. Být štíhlej, vysportovaný, to dneska moc nefrčí. A pozdravu Sugar Danny. Jsme ve Střešovicích Neumělce a rozhodli jsme se, že náš spor ukončíme ne v kleši, jak se to dneska dělá, ale v rámci fotbalových skillů. Budeme kopat 20 penalt, 20 pokutových kopů, každý 10, budeme kopat hnedka za sebou. Kdo dá více penalt, je samozřejmě absolutní vítěz. Kdo promění méně penalt, je totální loser, který potom bude muset udělat co? Tak já samozřejmě neprohraju, takže Ivan bude muset na náměstí v centru balit holky ve fotbalovém fitu, v kopačkách, s míčem, v drezu. A jelikož je v balení úplně neschopný, tak já mu budu říkat, co má sakra říkat a dělat. To teprve uvidíme, každopádně jdeme smít to, co jsme slíbili v podcastu a ty můžeš prověřit golmise, který nás přijel dneska pochytat. Na to totiž, já tady mám takovej trošičku jako faktický problém. Na to, jak se na něho tvářil ve studiu, když tadyhle Bastík dával Dono Budhovi, tak teď jsou z nich strašní kámoši, jako, ale úplně randálový kámoši. Totálně. To je prostě, hej, já si fakt myslím, že je to celý staged. Že se domluvili, že Ivan si vymyslel, že prankne českou scénu, hlavně reakční kanály, což si myslím, že se mu i povedlo, že pranknou lidi, což se jim stoprocentně povedlo, vytočit spoustu lidí do běla arrogantním mladým kydákem. Hele, to funguje a bude fungovat. Prostě vedle arrogantního mladého kydáka je každý z nás boomer. A každý z nás začne vřeštět, hej, to je, není dobrý, to není dobrý. Já jsem na to teda nevřeštěl, ku podivu, že to není dobrý. Jenom jsem říkal, že z toho snad vyroste, protože jsem byl víceméně úplně stejný jako kydák. Nebudu říkat, že jsem byl možná horší, to asi ne. Ale byl jsem víceméně stejný. A ruku na srdce, kdo takovej nebyl? Kdo takovej nebyl? Namistrovanej, namachrovanej. Jo, tak pár výjimek bude určitě, jasně. Teď mi tady v chatu lidi napíšou, já jsem takovej nebyl, já taky ne. Boomeři, kecáte, jenom si to nepamatujete. Pamatujte si, jak jste byli, když jste byli mladí, jaký blbosti jste dělali, jenom proto, abyste následně si uvědomili, že až se budete bavit s dětma, s nezletilejma, s mladšíma, než jste vy, tak jste byli úplně stejní. Nezapomenete na svý chyby, nezapomenete na svý trapasy, nezapomenete na svý ústřelky. OK? Tohle je Daniel Šedivý, náš golman, který nám pro dnešní challenge zachránil.
Vypadá sice jako drsnej kovboj, ale je mu teprve 19 let a trénuje pod fotbalovou legendou Horstem Sieglem. Momentálně chytá za Jíloviště, ale odchovanej byl na Žižkovské Viktorce. Jednou by chtěl hrát stabilně první ligu a my máme možnost ho dnes prověřit v rámci penaltového duelu. Určitě by byl rád, kdybyste mu dali follow na jeho Instagram, ale teď už pojďme na duel. Let's go! Všechno se dneska řídí těma sockama. Dej follow na Instagram, napiš na Instagramu blablabla. Chápeš? Ale jako jo, tady jsou dobrý záběry. Já se přiznám, já jsem tohle toto viděl. A z tohohle místa, přátelé, jsem celou kariéru dával ty nejtvrdší a nejlepší góly. Jako, není to špatný, ale fakt mě to video přesvědčilo v tom, že toto není legit, že to je prostě nahraný. Staged. Tak jo, konec randy, jdeme na penalty, 20 penalt, Mladěz bude začínat. Mladěz bude začínat, 10 a 10, let's go, tady se uvidí, kdo je true baller. To vole. Co? Tadyhle k***a to kopej, vole, začni. Kdo si předem tipne, že to bude remíza? Promluv ty, kámo. Za mě budou mluvit moje nohy. Že jo? Ne. OK. A to bylo pěkně střelený, tyjo. Hodně pěkně. Kámo, tady začíná, tady jako, to bude. Já si myslím, že tady vybírali hodně střel. Navybírali tak, aby to byla zajímavá remíza. Aby se zbal, že Ivan prohraje, ale nevyhraje nikdo. Jo? A OK. Jdi promíč, Mladěz. Už se veze, hoši, už se veze, tohle je přesně to, jsme potřebovali, aby mysnul o 5 metrů. Každý nedá 10 z 10. Kromě mě. Jo! Teď se ukáž, vole, teď ukáž hlavu, vole, kterou si mistroval v podcastu. Nenávidím tady děcka. Jsi kámo. Čum, druhá mis, 100%. To děláš na schvál? Je to... Zkušenost. Za mě je to prostě až v moc přátelské atmosféře na to, jaký chvilkovej disrespect, mu Ivan projevoval a jak namistrovaně se Mladěch choval ve studiu, jo? Zkušenost, tady mluví jedině zkušenost. Dal jsem mu náskok, teď začnu hrát já, kámo. I respect it. Fokus. Fokus. Ty fokus jak nová. Já osobně jsem si jistý, že kdybych šel do takovéhle challenge, jako pokud si to rozdat na penalty, tak prohraju. Já fotbal nesnáším, nikdy jsem ho nechtěl hrát, nikdy mě nebavil hrát. Já bych skončil úplně na nule. Basket to by bylo něco jiného. Basket to bych mohl. Překopne, no. Redikt. To to chtěl pofejkovat.
Tohle se neukazuje, kámo. Maminka tě to neučila? 4-4, sedmej kop. Tohle, ať si myslím o Sebastiánovi, co chci, tak tohle byla mega dobrá hláška, mega dobrá. Sů! OK. Jako, je to udělaný tak, aby si fakt myslel, že Ivan prohraje. Říkal jsem jedno, dal jsem mu náskok, ten je teď pryč. Nová dynastie, jen tak pro kameru, ať to Ivan neslyší. Dostal jsem si dvě denní, já už ho nepustím, je to o hlavě. A ten brankář mě chvilkama taky přijde, že jako toho nechce úplně moc pochytat, jo? Vyčištíš mi boty, kámo? No. Full focus. Šest, pět, devátý kop. Na devátý, poslední dva kopy. Uvědomuješ si, že teďka, když nedáš, tak je konec, kámo? To je docela tlak. A jako je vidět, že Ivan tomu dává bomby, Kyďák tam pouští takový šouráky a brankář nevím, proč to nechytá. Asi kdybych chtěl do první ligy, tak takovýhle by měl chytat, ale jak říkám, prostě musíš to mít správně nahraný, musíš to mít správně nablafovaný a musí to být správně stejžnutý, aby to bylo aspoň trošku uvěřitelný, ale Oscara bych dal možná Ivanovi, Kyďákovi ne. Nemám co říct, budeš fér, když uděláš jeden sranda kop jako já. Prosím mě o to. Tady vidíte, jaký je fotbalista. Kam jsi to hodil ten papírek? Kamžitě se proto vrať, zvedni to, abyš to uklidit. Woo! Still a chance. No není, remíza není zatím. 7-6 to je. Jo, můžeš vyrovnat. A já mám poslední kop. Jo. Ty p***. Desátý kop můžu vyrovnat na 7-7, poslední kop. Tak pojď. Hele, Ivane, jestli se díváš, Ivane, prosím tě, jestli se díváš, napiš mi na Instagram, buď tak hodnej. A potvrď mi, že je to stejžnutý, prosím, prosím, slibuju, já normálně přísahám, že si to nechám pro sebe. A napiš mi, jestli to je nebo není stejžnutý, já ti nevěřím ani botu, tyjo, ani tu kopačku, ani tu myču do ti nežeru, že to není stejžnutý. Celý se Sebastíkem. Celý. Všechno. Ty jsi vytvořil Sebastiána a Ivne, ty. Ale no tak, to víš, že to dá. To je jasný, že to musí být remiza. Nekompromisně. Ale sestřih dobrý, ten cením. Sestřih udělali dobře. Nice. Sedm sedm, bro. V případě remízy jsme se férově dohodli, že gentlemansky budeme balit holky oba ve fotbalovém fitu. Pojďme balit teda oba, ale pojďme rozhodnout, kdo je lepší v penaltách. Hele, toto je dobrý, z toho města strašně dobrý a všecko tě má pobavit. Jak jsme splnili náš... Doslova jako tohle toto tě má pobavit a líbí se mně to. A jak jsem nebaštil díl předtím, teď ho baštím. Jak jsem nebaštil ten druhej podcast s Kyďákem, s Bastíkem, tak teď to baštím, líbí se mně to, je to zábavný a je to úlet. Stres, který byl nakonec společný, se už teď můžete dozvědět na herohero.co/acast, takže nabíhej, protože tohle jinde neuvidíš. Jestli máte třeba ještě jednu kámošku, já bych dal klidně hat-trick, jako u mě doma. Jste fotbalista, kouži s tobou vyfotit? Kámo, tak to je. Kámo, jsi tak dobrý, čau. Ty brky nevěděj. Já tě znám. No. Vás, jo. Bohatek, který si chce koupit auto. Kit Ivne, nemáš na mě, já tady ovládám scénu. Ty jsi strašně krásnej a ty taky. Díky.
nožičky. Zasunul bych to do tebe daleko radši než do brány. Ahoj, hele, když ti ukážu nějaký nožičky, ukázala bys mi kozičky. Hej, to je prostě strašně zlý v rámci toho, jaký oni tam mají úkoly na ty balící hlášky. A při té otázce začni nožičkovat. Ahoj, hele, mluvíš česky? Nemluvíš, jo. Já vám ukážu nějaký nožičky a vy byste mi za to ukázali kozičky, co vy na to? Plesk. A rozhodčí nás jako neskutečně zaseknul. Tak co kdybych vás seknul u mě doma? Kru. Bráško. Další hláška sebe. Ahoj, co kdyby si sedla na můj obličej a já se zkusil prokousat až k tvému srdci? Spíš prolízat, ne? Cením odvahu, bylo to hezký. To sport. Čau. Se mnou? A s Ivanem nechcete? Kam, ale oni se nefotí s tebou. Oni se fotí se mnou. Hezky. Tak Ivane, vyfoť nás, prosím tě. Ta nejchytřejší člověk český republice. Černý bro, nevím proč. Nemůžu fotit. Kdybych tady měl peněženku, dám vám lítě třeba. Ostuda, hele, ostuda dobrá, joky dobrý, já to beru, toto beru. Joči? Tak 62. Jo, kartou. A to vaše číslo ještě? Takže každý kilo, hoši. A nebo 5 nožiček, tady, před manažerkou. 4, 5. To jsme nebyli my. Vy jste jim to půjčili, chuligáni. My jsme hosté, my tady utrácíme peníze. To je hustý, tyjo. Ale počkejte na hlas. Tak všechno v pořádku. Proto jste sekuriťák teďka tady v palátku. Jste tady teďka, když někdo tady dělá bordel, tak ho přece nabombíte. Jsme nestihli zápas, právě jsme dneska měli hrát. Nenominovali mě do reprezentace, tak bych se chtěl nominovat k vám do postele. Je to možný? A nenominovali mě do reprezentace. Prostě Burka mu řekne, no jasně. Ty chápeš to. Tak jestli bych se mohl nominovat aspoň k tobě do postele. Jasně, by? No jasně, hej, co to je za balící hlášku, tyjo, a funguje. To by, do té doby, kdo nedá prostě, tak OK, fair. Mám nápad, tuhle penaltu kopneme bečkem. Druhá noha. Rychlá smrt. Cool. Umě levá, u seba pravá, let's go. Tak jestli chceš takovýhle flip, tak začni. Ještě nevíš, kámo, že já jsem přeučený levák. Možná tak jenom levej. Levej levák. Víte, co neví on? Já celou dobu kopu... Že jsem přeučený pravák. Bečkem. To je koště, vole. Bčko. Tam si naběh trošku. Klidně se vrať na Ačko, kámo. I don't care. Musíš dát. Musíš potvrdit. Bylo by fér, kdybys dal Bčko, no, jako nechci nic říkat. Já to teda Ačko, sorry. Kámo, to seš fakt taková. Ty, počkej, kámo, ty neumíš kopnout druhou nohou. Klidně kopnu Ačkem. Kopám Ačkem, on si to rozhod. To bude strašný fail. Já to věděl, kámo. Ačko, holc, já neumíš běhat. No nic, tak furt nemáme vítěze. To s tím uděláme. Tak víš co? Nebudem kopat z penalty, budem kopat za vápnem. Za vápnem. Z kruhu. Beru. 3 kopy, potvrdíme, kdo je lepší střelec. To mě vy... 2 tyčky, je fakt randál. Ej ty vole, ochu. 2 tyčky, kámo, v životě jsem to nedal za 28 let. Je tohle možný? Kámo, to je zabagovaný. Zabagovaný míč. To mě... Největší haluzák, vole, ve střední Evropě. Kámo, největší haluz ve střední Evropě. Golman to pustil. Zaprodaný, kámo, na mém vlastním stadionu. Ty vole, já to p***cám, vole, s***a! Mr. Tessa se někdy utne. Co si myslíš, kámo? Kámo, jsi mladý, kámo, jakože... Hej, chovej se jako člověk, chovej se jako člověk, kámo. Já normálně ti vypálím, kámo. Hej, bacha, vole. Doběhni si pro míč. Kámo. To je vole,
Naložíš takhle z hecu někoho jiného než kámoša nebo příbuznýho? Dobrý, tady už to smrdí násilím, nechám to. Já prostě nevěřím, že Sebastián je nově objevená hvězda, talent na boostování sociálních hvězdiček. Hvězdiček na sociálních médiích. Prostě je to stejžnutý. Ivne, přesvědčně, že není. A vy přijďte za náma live na Twitch, pokecat si. Čekněte odběr, like, sdílejte tohleto video a samozřejmě mrkněte na Ko-fi. Za každou podporu budu obrovsky moc rád. Mějte se krásně, krásný večer. Čau.